Jo, stále, Matouš, už je fakt naštvaný, jo, že se rád. Stále, stále. Ale to jsou pořád stejný případy. Kde jste? 10 minut po. Někdy blbě mobil. Jo, klasika. Tak co budeme dneska dělat? Dělá srandu, ne? Jo, tak to jsme se zalítali. I tady jsme strávili jednu noc. Děkuji vám všem, že jsem se nerozbil držku.